Splnit všechny vaše sny je připraven největší akvapark ve střední Evropě. Aquapalace Praha je unikátní sportovně relaxační komplex se špičkovým zázemím nabízející široké spektrum služeb pro celou rodinu i jednotlivce nebo páry všech věkových skupin. Nechejte se unášet na vlnách fantazie. Vydejte se po stopách pirátů, vodních příšer i romantických západů slunce pod palmami. Dovádějte v mořském příboji nebo s dětmi prozkoumejte vrak pirátské lodi. Pro ty nejmenší je připraveno brouzdaliště nebo dětské vodní hřiště se skluzavkou a dalšími vodními atrakcemi. Nechybí zde prostor pro relaxaci, na masážní lavici či ve vířivce. Připravte se na nová dobrodružství ve vodní říši. Šest tobogánů dlouhých až 140 metrů, tři strmé skluzavky a pro ty nejodvážnější Spaceball. Užijte si jízdu ve vysutých tobogánech doplněných barevnými tunely nebo třeba na nejdelším hypogánu. A nezapomeňte vyzkoušet dravý proud naší divoké řeky. Aquapalace Praha disponuje také rozlehlou venkovní částí s unikátní divokou řekou o délce 97 metrů, na kterou navazuje klidnější 350-metrová část. Kromě venkovního bazénu s výřivými lavicemi a masážní sprchou, zde najdete také dětské brouzdaliště a vodní hřiště se skluzavkou pro naše malé návštěvníky. V bazénu popíjení a odpočinku si vychutnáte lahodné drinky jako na pláži. Dopřejte si pohyb v 19 metrů dlouhém plaveckém bazénu. Až se unavíte, ponořte se do uklidňujících vln vířivky či masážní lavice. Měli jste někdy chuť podívat se do modravé hlubiny a nechat se fascinovat tajuplným světem podvodní hladinou? Neváhejte a sestupte na dno 8 metrů hluboké jámy. Nad vaší bezpečností a pohodlím bude bdít kvalifikovaný instruktor. Nechte se zlákat do moderního, dvoupodlažního, plně klimatizovaného fitness centra. Pod vedením kvalifikovaných instruktorů se dostanete do pohody a perfektní kondice. Odpočinek a relaxaci hledejte v unikátním saunovém světě s nejširší nabídkou finských saun a římských lázní ve střední Evropě. Najdete zde celkem 12 různých prohříváren. Jsou určené pro příjemné, luxusní i netradiční saunování. Prostor saunového světa je rozdělen na tři části. Klasické finské sauny, římské lázně a venkovní část saunového světa. K ochlazení po saunování slouží řada speciálních sprch a ochlazovacích bazénků. Pro uvolnění i odpočinek jsou k dispozici vířivky či relaxační zóny s lehátky. Dopřejte svému tělu něco ze široké nabídky wellness služeb v příjemném prostředí našeho spa. Co vám nabízíme? Relaxační prostory, masážní a tělová ošetření, hydromasážní vany, privátní sauny s vířivkami či exotické procedury rasul nebo hamam. Připraveny jsou také kosmetické služby, manikúra, pedikúra, depilace nebo solárium. Nechte se hýčkat čtyřhvězdičkovými službami v přilehlém hotelu, který je přímo propojen s akvaparkem.
Čeká na vás 231 moderních klimatizovaných pokojů a suitů. Přirozené prvky a vhodně zvolené barevné tóny vytváří útulnou atmosféru a přispívají k celkovému pocitu relaxace a pohody. V hotelové restauraci Astra či na terase je pro vás připravena široká nabídka národních a mezinárodních specialit. Naše malé hosty určitě uspokojí dětské menu. Součástí hotelu je i rozsáhlé konferenční centrum až pro 650 osob. V klimatizovaných místnostech s denním světlem vám nabízíme nejmodernější multimediální zázemí. Zábava, relaxace, zdraví, krása, vitalita, vše pod jednou střechou. Aquapalace Praha, největší akvapark ve střední Evropě.